Tak dámy a pánové, máme tu další akci. Tentokrát jsme vyrazili do Brandýsa nad Orlicí na YouTube Fight, kam nás pozvala Verča jako organizátorka, za což jí hodně děkuju. Z našeho pohledu vydařená akce, sjela se dobrá sorta lidí, byla hrozná sranda a všecko tak, jak má být. Rozhodně doporučuji hřiště 10 z 10 předtím. Kurva máč. Využiju tě? A tak máš z toho minutu. Já vím, promiň no. Ty pičo, vážu. Budete na primě. Budu na primě. Kaj máš cedulu? Tam? Jasné. Děkuji za odpověď. Bibinko. Ano, slyšíme tě všichni. Bude pivo zdarma? Jasný. Tak. První, co uděláme, tak já vás tady přivítám. Asi všichni víte, kde se nacházíte. Jste na území bývalého pionýrského tábora. Jubi! Tak, první taková věc... Kolik je tamhle sniperů vedle sebe? Šest. Počkej, jedna, dva, tři. Já bych to vzal klasicky, jak to děláme s boumíčem. Vždycky jdeme středem. Já taky, na férovku. A vždycky střílet. A zatačíme až na respawn a budou v piči. No prostě běžat. A přidal... Boumič, já to vidím, to spadne padaček přesto. Tak jak vždycky mě dostanou. Hej, přidal bych se k těm Němcům tady. Ty Němci vypadají, že ví, co dělají. No jo, vole. Jdeš za ním? Okay. Jo, to je krásný. Vyzvednete mě? A teď je pomůže nahoru, ale super. Jo. Hele, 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 hele. Jo? To jsem viděl kuličku, jak se odpíval. Je tam jeden. Jsou tam dva? Předmíhá. Jsou nahoru, jo? Předmíhá. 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 Tady. To byl ano vůbec. Pičo dva za sebou. Ty vole, to musí dostat do nohy, teď to dostal, vole. Nejenom do nohy, vole. To se nepřiznávačí, vole. Já střílím až za něj. Já vidím biču až za něj. Aha. Teď, nic. Teď se podíval za tou ránou, ty buzerant. Teď ho dostal, vole, a nic, vole. Skoro jsme si pamatovali cichy, to znáš tyčku, vole. Kdyby ho maršala. Hej, to ne... Já vidím vole až za něj, a nepřiznám. Tak, posledních 10 minut, krásu. To říkala před dvěma minutama, vole. Já vidím, to na má. Černé to má. Jo, ty tam vylejzaj, teď ti tam vylejzaj. Dva. Přijdu tam. Ne, mě neserou. Půjdu učumí noha. Zkus mu na nohu. Musel dostat. Teď dostal, vole, dva. Co to tam? Minus. Pěkné. Dobře, já, 3 minus. Poslední co? Poslední možnost umřít. Dobrovolně. Dejte si poslední smrt a dáme přestávku. Bude guláš? Dobře, já jsem se jenom spoutil, že stojím.
Normálně jsem Deoťáka poznal. Ty nějak na lehko jdeš. Už si mi nechce. Horko, že? Hustno, ještě jak potíš ten alkohol a všechno. No jasně. A ten perník a co jsme to ještě měli. A to máš co, jeden žal v tom? 1,29. Sorry, já jsem, vole, široký, no. Kdybyste chtěli něco vidět do youtuberingu, tak se mi zapnete. Není problém. A jak se máte, pane Domin? Pan Domin se má celkem fajn. Jak se vám líbí tato akce? Jako nakonec já jsem to zkusila na hodinu, mluvaného jako slova. Jako to hřiště mi přijde fakt zajímavé. Ale pořád tam byly úsledky. Hmm. Ale večer předchozí byl lepší, že? Samozřejmě, ano. Nebudu říkat, že ne. Protože ten večer mi otevřel úplně jinou perspektivu na dnešní den. Asi na všem. A strašně se mi líbilo, když jsme vlastně dělali takové zamky na HPAčka na stany. Výborně. Jo, píče, jdeme na to, vstavej. Čišky, to poznáš. Ještě, že to natáčím, ty vole. Co? Že to natáčím celou dobu. To dám na YouTube. Já budu slavný, pičo. Jo. Já budu slavný alkoholik. Celebrita. Celebrita, vole. Serenity. Jo, že... Deoťák, tebe nezachrání ani tutoriál od Kristinky. Mám novou taktiku teďka. Teď to? Poslední hra, tak nebudu přiznávat. Nová taktika. To piče. Kevlar plus 6. Chuj, kurva. Hej, a tam se dává něco zadarmo? To bývá i podle netu, ne? No, ale tady dává něco zadarmo. Dobré, piče, mám to na šlo? Hej, já už nemůžu. Ty pičo. Ty vole, ty vole. Goretix. Dobré pičo. Tady se co dává zadarmo, borci? Kofola. Takový hlouček, vole. Mám, no nevím, odkud, ale dostal jsem. Ty jsi dostal? Jo. Do boku. V pohodě. Mě tam jde předu fůr. On je tam úplně za tím posledním, podle mě něco na vyčištění. Ty pičo, pojď. Hloubkové čištění. Baka. Pojď. Mám? Mám, pičo! Ty Baumiš, teď to tam vypušujem, ne? Až na respawn. Mě to spadne kulička na botu a půjdu spadnout. Ram pam para ram pam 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 para ram pam pam. Jsem dostal svý dva kluky, ty vole, jsou úplně až tam ty černý překážky před vesnicí. Jo, tak jsem jeden bodovil dostat. Ty jsem chtěl jako přeběhnout za bedny, že mi kluci udělají podpůrnou. Já vyběhnu a přímo se nejprve do rány, ty vole. Ale vypadá to celkem, že to je klidné tady ještě. Jo, ale Ondra s Hydrem to docela zaplatili. Ale ono to vypadá, že oni jsou hlavně jako teďka v té betonové části a střílej tamhle na ty barikády.
Odpustím ti. Nemocnice se nevypostřeluje. Jo, tam je nějaký brigádník, jsem ho chtěl nakouřit nahoře na ty střeše. Já to projdu. To fakt. Sniper jsem střílil. Tu nemocnici, tak nebylo by to lepší na vrchu? Hej, nevím jako. Ale tak tu nemocnici já tam dostřelím odsud, že jo, přes ty větve. Ale teď ti tady sere nějaký sniper, nebo co to je, s DMRem? No, no v tom je sniper. Vykukuje tam zas. Ty pičo, domy, ne? Tak. Vypovědíme dáme pod ty hajzly a pod hajzlu. Tak jestli, aby nás tam netrefili. No. Já... Jak to může přihodit kulička tady? Nevím. Tak já to pokryju, až řekněte, vyběhněte. To je CQB, jenom dobře, no. No, vše v pohodě. Mám vykouřit domina do prdele? Já hodím. Ale. Pičo, to si přestane podávat, ne? Ty pičo, to kurva nepřiznala. Hej, dobrý. Já zkouším, jestli přiznáváš. Mrtky, vole! Sorry. Ale no tak. Sorry. Jo. Ty pičo. Oh. Tomu se říká karma, vole. Ty pičo. Oh. Ty pičo. Ty pičo. Dobrý. Jo. Ty pičo. Oh. Ty krávo. Potom, potom, potom. Co? Ty pičo. Ah. Sundej si tu čepici. Jo, dobrý. Ah. Dojdeš si nebo? Dojdu, v pohodě. Okay, okay. Ty pičo.